Dneska si namontujeme manuální volnoběžky od firmy AVM, modelové označení 443 HP. AVM volnoběžky jsou volnoběžky nejvyšší kvality a jsou vhodné pro offroad vozy. Díky masivnímu ocelovému provedení a ošetření epoxidovým lakem jsou odolné vůči extrémně venkovním podmínkám. Vnitřní komponenty jsou přesně a velmi precizně zpracovány. Volnoběžky AVM 443 a 443 HP, přičemž modelový označení 443 HP má červenou barvu a jsou zesílený high power, a 443 standardní mají černou barvu. Volnoběžky jsou vhodné pro vozidla značky Mitsubishi, L200 4x4, L300 4x4, Mitsubishi Pajero, Mitsubishi Montero, Mitsubishi Delica 4x4, známá jako L400, a dále Mitsubishi Shogun. Mezi další vozy, které jsou kompatibilní s těmito volnoběžkami, patří Dodge, modelový označení D50, to je starý Dodge, který asi u nás v Evropě moc není rozšířený a byl vyráběn v letech 1982 až 1990. No a docházíme k naší značce Hyundai. Volnoběžky jsou kompatibilní s modelem Galloper, Hyundai H1 Starex 4x4 a Hyundai Terracan. Proč vlastně volnoběžky používat a jak je používat? Pokud manuální volnoběžku přepneme do režimu 4x4 jako nyní, tak se bude vozidlo chovat úplně stejně, jako když máte automatické volnoběžky, kterým bylo auto osazeno v sérii. To znamená pevně spojený hřídel a přenos síly na kola. Kdežto, když přepneme na 4x2, tak volnoběžka funguje. To znamená, že výhoda používání manuálních volnoběžek je ta, že vaše vozidlo může používat redukovanou rychlost, aniž by byl připojen přední náhon, což znamená tažení přívěsu do prudkého kopce, aniž byste si zničili rozvodovku. Volnoběžky taky umí šetřit palivo, protože když jezdíte po asfaltu na dlouhé přesuny, tak si přepnete na 4x2 a díky tomu vyřadíte přední náhon. To znamená, že přerušíte spojení mezi poloosama, předním diferenciálem a točí se skutečně kola na prázdno. Nedochází k žádnému dalšímu tření, krom ložisek v kolách. Zde je vidět, že máme 6 šroubů a na hřídel je 28 drážek. A to nám určuje, pro jaký vozidla je tato konkrétní volnoběžka použitelná. HP verze má červený víčko, standardní verze má černý, kdežto červený víčko je zesílená volnoběžka, je nepatrně dražší a doporučím připlatit si a koupit si tuto. To bychom měli popis a teď se podíváme na praktickou ukázku montáže. Pokud máte originální kola na Hyundai, tak máte středový krytky, který sundáte a jste u náboje, tedy nemusíte sundávat kola, ale pokud máte tyto hezký doc kola, musíte sundat kolo, protože ta středová chromovaná krytka se montuje zevnitř kola a nejde zvenčí vyndat. Takže já musím ještě zvednout heverem přední nápravu. První věc, co uděláme, je, že zajistíme vozidlo. A můžeme ho zvednout. Zajistíme vozidlo. A povolíme kolo.
Krok číslo 1. Jako první krok sundáme krytku. Potom musíme sundat pojistný kroužek. V dalším kroku povolíme 6 imbusů. Sejmeme volnoběžku. Tady je vidět, jak je to takto nasunutý na tom práškování, tak to přenáší sílu vlastně na náboj kola a roztáčí to kolo. A my pomocí naší manuální volnoběžky otočíme a tady přerušíme tu sílu, která jde tam. Teď můžeme namontovat manuální volnoběžku, jenom musíme přepnout na 4x2 při montáži. Povolíme si víčko, je to Torx. Teď je důležitý na původní místo vrátit pojistný kroužek s podložkou. Přesvědčíme se, že je na správném místě, že se otáčí. A zaklopíme. Nezapomeňte na těsnění. Volnoběžka a zamkneme. Můžeme nandat kolo. Tuhle okrasu už potřebovat nebudeme, ale na technickou kontrolu můžeme volnoběžky poměrně schovat a nikdo neví, že je máme. Pokud jste při montáži postupovali správně, měly by vám být tyto 3 díly. Krytka ke kolu, původní kryt náboje a víčko. Pokud vás bylo něco navíc, jako kroužek, tak to znamená, že jste něco opomněli. Montáž je hotová a mě zajímá, jaké máte vy zkušenosti s manuálníma volnoběžkama od brazilské značky AVM. Je červená verze HP dobrá volba, nebo stačí černá verze? Napište mi do komentářů vaše názory, které si rád přečtu a odpovím na ně.
A dále bych vám chtěl představit náš druhý projekt, kterým je Tips for Overland. I za měsíc se chystáme na 14 dní do balkánských států, z kterých vám natočíme video a to uvidíte na mém druhém kanálu. Samozřejmě videa s Terrakanem budou zůstávat na tomto kanálu. Budu se těšit na vaši další návštěvu mého kanálu a mých videí. Ahoj!